tak a už mě tady máte zase. Mě se jen tak nezbavíte. Zdraví vás youtuberka Ina Depp, kterou jen tak něco nezastaví. A máme za sebou tentokrát už daleko snesitelnější týden, co se týče teplot. Přejako, to se pak minule nedalo. A máme tady další část z hry Uncharted The Rift's Fortune. Nějak jsem trošku mimo, že si vůbec nepamatuju, co se vůbec dělo minule. Prostě jsme nějak projezali tím podzemem a dostali jsme se opět zase úspěšně do další úrovně. A já už dneska ráno, teda konkrétně v pátek, protože toto video bylo opět točen v pátek, tak jsem myslela, že ani jakože nevstanu, protože jako víte co? To máte takový, když koukáte, až vyjde deska Simon Simons nebo prostě nějakého interpreta zkrátka a je to zrovna o půlnoci, no. Já říkám, nevím, jestli to takhle vychází běžně od té půlnoci, anebo jestli to byla prostě jenom náhoda. Protože jsem se poprvé teďko hecla, že to okay. Udělám zkrátka takhle. Here we go. Počkat. To se mi nechce líbit, já jsem ve špatném lezu, že jo? No jasně, že seš, šimary. Říkám, já jsem nějak mimo prostě. Tohle není ono. Zase omyl. No, to je ještě, jak jsem nějaká prostě rozespala, protože říkám, že měla jsem do půlnoci, pak jsem si to album samozřejmě musela hned pustit. To by jinak rešlo, když už tady na to čekám takovou dobu, ale musím říct, že to stálo za to. To zase jo. Pak už jsem zase myslela, že se na to divně vyprdnu prostě. Jako, že už jako by mi chyběl nějaký ten drive, nějaký prostě elan, prostě zapálení pro to. Že nějak prostě, jako by se mi přestával chtít. A teď se tady všichni najednou zjistí a takový co? Říkám do toho ještě, barák si tady vzpomněl zase, že ho něco napadne, stylem, vytopil na záchod. Říkám to, jen se barák na odstřel. Why am I here? To je jako normální, že začínáme tady. Protože já bych spíš myslela, že to bude začínat takhle z toho pohledu. Ale to je jedno. Možná jsem se nemusela takzvaně vracet. A teď to bude spíš víceméně hopkání a dát bacha, aby jsme nespadli. Já říkám, ještě, že nebydlíme v bytopse, to bychom vytopili sousedy. Takže zkrátka dílo. Takže já už tomu záchodu prostě nevěřím, tady se prostě dějou věci. No. A já už pomalu říkám, bych přestala mít chutě. A říkám, tuto úroveň je mega dobrá, sakra. Ty zase budou tady problémy s tím houpákem, ještě jsem si bubka nevzala pití a začínám mít už kvůli sucho v krku, ale naštěstí jsem se během toho svého ranního klasického cvičení dal nějak do pohody, že aspoň jako energie už na to byla, jako já takový, já ráno nevstanu, prostě dílo, protože já spala ani ne 7 hodin, takže taky bez vás zkrátka, to je jasný, ale vidíte, video tady je. Takže se vedu prostě nějak fungovat, to stačí jenom prostě dřepnout a nějak to odkecat. Já se dívám, že vůbec mám energii na tom mluvení. No jako skoro nemám, ale... No, bezvá, už to pěkně začíná, ani jsme pořádně nezačali a už se tady dělou samý kopance. Teď jsem myslela, že je pátek 13. což mi teda došlo, že ne, protože prostě je 23. no. Teď bych si normálně nafackovala. Ne, já jsem to nemohla nechat bejt. No co je furt? To mě tady chybně rapl na začátku videa. To bude zase příšerně dlouhý kvůli tomu zbytečně. Tady ještě v audio verzi je to o něco kratší, protože jako než se to prostě zapne a já to prostě nevychytám na stejno. Tak je o to právě ta normální verze další, a mi se to právě vůbec nevíme. Hele, klid, budeme se třeba rozhoupávat díl. Teď by to ještě začalo vykopávat. No hurá, ale tohle není samozřejmě jediný ten. Říkám, jinak mám fakt tu úroveň. Hrozně ráda, tuto je fakt moje nejoblíbenější, nebo aspoň určitě jedna z nejoblíbenějších, protože právě střílení o tom moc není. Ale na tyhle skoky to vám musí jít, protože vám to nejde, tak už vás to taky začíná solidně klepat pepka. No, až už do okna.
Šup, šup, šup. Jen tam skoč. To je trošku zákařen takhle, ne, že jo? My si tady skočíme a oni na nás takhle. No dobrý, tady jsou schody. Já myslím, abych nespadla někam, víš co. Já víte co. Dobrý, to se tam krásně vystřelili. Tak bych jako byla nerada. Abych to chcípla hned zase opět. No jo, já mám zase jenom blbou pistoli. Jako abych tam nejradši pustila, co se budem. A nepadej mi, blbe. To je jako prej nánu. Já jsem se koukala na video od nějakého youtubera na Tomb Raider Anniversary a ona ta Lara prostě nechtěla spolupracovat a prej nánu. Tak to mě úplně tak rozsekalo, že jsem nemohla. Dobrý? No jasně, že ne. Tak ale zalez za to ne. No tak tohle neudělám. Já tam nemůžu teďko. Já tam nemůžu. Já musím zakrábit. No ne takhle. Ještě budu ten Nathan asi úplně blbej. Ne, tak to jeden nadává na Laru, druhý na nejedna, no každý prostě v té hře jako nadává. A tohle si vezmu. Yeah. No, slyšíš mě? I'm just going in circles here. Well, a girl, I've been reading some of the books down here, and it looks like there's some kind of secret gallery at the top of the church. Co, nějaká tajná galerie, prej? Think so. Yeah. All right, give us a call if you find anything. My tady budeme muset skákat přes kostel. Ježiši Maria, já když slyším slovo kostel, tak už prostě ne, já jsem hrozně znudena. A já říkám, zajímavý poznatek o mně. By the way. Hlavně, že jí vadí kostely a to je hned a prostě kecu tři prdele a prostě takhle. A hlavně, že poslouchá epiku, kde mají latinský texty, with him temptation, jak bysme no pohrovov taky, a natáčí kdyby v kostele a to jí jako nevadí, to je naprosto v pořádku. To je, jak mi tady teďko běží takzvaně ty, ta rafička prostě jako vejška tónu, jak tady mám to nahrávání, tak teďko to právě úplně vyskočilo, jak jsem zařvala. Nemusela bych u toho tak řvát, takže jo. A já taky to na to mám kašlu, já si tady mluvím nahlas, jak si, tak si to slumte, jestli vám to vadí. Ještě kudy kam zas. A ten prava stejně nevypadá dvakrát, jako že bych tam mohla rovnou tak skočit. Jako on by se zdal, že by to člověk mohl se skočit dát pohodička, ale v té hře to zrovna tak bohužel jednoduše nepůjde. Musíme přeskákat. Jo, teďko nahoru. No a taková je to pohodička. Říkám, já se tady těším na tu část, tak budeme muset přelejzat celý ten kostel. Jo, doufám, že neslítnu. To mi taky jde poprvé mega zabrat. Ale, tady budeš mnou dát, tak já vylezu. No tak dobrý, tak už nemusím. Jsem to sejmula. Chtěla jsem říct, že ho zmidlím. A nakonec nebylo třeba. Jo, tady je to čistý. A jdeme na to. No, nádhera. Jasně, musíme to nějak otevřít. Ten co zrovna nechci, to jsou jako, že otevřu, protože ono by mě to jinak dál nepustilo. Tak. A opatrně. Nemachrovat, já to v klídečku, tam nespěchat, že ano. Klasicky. Má zbrklost, jak si něco udělat rychle, tak to pak výsledek moc dobrý nemá. Jo, to jsme zvládli. Krásně opatrně pod tom dřevu, ať neslíhneme. Přepak nás to koupne kam? Hned na začátek. A pak co? Na začátek hry? Ne na začátek hry, samozřejmě. Toho není stará doba, tak úplně stará doba, abyste si to museli ukládat sami, to ne, tady jsou checkpointy, takže tady dobrý. Tohle není starý Tomb Raider, Říkám, teď bych to chtěla fakt dobře odskákat, fakt že jo. Protože jinak tu ta pasáž pak není tak pěkná, jako když furt chcípáte. No to celkově není žádná pasáž potom pěkná, když chcípáte a pak už se na to prostě nedá koukat. Jak už jsem zmiňovala i minule, když to prostě člověk umí, jak ty boje, tak i skoky, tak je prostě hned na tu hru lepší podívaná. Než když prostě chcípáte každých 5 vteřin a to už prostě na to jak vy, tak i ty lidi, co na to koukají, nemají nervy, že jo, ne? Tak jo, první klíč by byl. Jo.
Teď se musíme nějak... Kudy pak by to bylo nejbezpečnější? Bude to tady? Ale já tomu řetězu moc nevěřím. To mě je jasný, jak jsem tady v těch místech na nějakých řetězech fakt jakože šikovná, to už taky známe, předtím jsme to taky viděli na té liáně a funguje to právě úplně stejně, řetěz nebo liána, houpete se tak jako tak. Ale trošku se obávám příští úrovně. A víte proč? No protože to hlavně bude ve znamení jedný velký hádanky, takže bych to měla pravděpodobně natrénovat, aby to vůbec nějak šlo, aby jsme se dostali dál, aby nebyl takzvaný zase opět zase k stylem, že tady nemůžu udělat jednu blbou hádanku. A to je právě o tom horší ještě, sice jako na to je pořád ještě čas. Ale kvapem se to blíží a de facto každá třetí nebo čtvrtá úroveň, asi spíš třetí, každá třetí úroveň ve druhém díle je samá hádanka, takže jako... Nebych to chtělo se na to připérnout, ale moc to nepůjde. Do kamer to prostě nepůjde. Ta hra fungovat pořádně. Dobrý. Na pohodička, ne? Jo, ty hledám srdce, well, tak hello there. Zdravíčko. You gotta be kidding. To mi kecáš. No jasně, to je ta katedrála. Hey, Sully. Oh, yeah. Sully. Remember Roman and Navarro? That red hair Romana and Navarro? Yeah. Tak nám se ze stěnu. Right on top of the treasure vault. So přímo teď on prostě na tom trezoru s pokladem. Look, need a diversion to get them out of there. Jo, budu potřebovat nějakou prostě odlákat, abych se tam mohl dostat. Gone, meet me in the mausoleum. But come no, potkáme se v Monzuelu. No, ten mi došlo, že jsem zase vynechala překlad, ale nějak asi víme to, že tady někdo musí odlákat a musíme se dostat do toho Mausoela. No dobrý, textury se nám vyladily zpátky. Já už jedu rovnou na překlad a to tady máme po ruce. Teďko zjistím, že jsem to tam měla napsaný, jenom jsem to neotevřela, to by taky bylo dobrý. Ne, dobrý, dobrý. Nebylo to tam a nějak jsem to svedla z fleku. Říkám aspoň, že to umím měla takhle táhat z ruky, že to nebylo, že úplně jako, že bych jsme fakt byli mimo. Sakra, a tady se bude střílet, archichovej. To jako prý, bude se snílet. Sullivan has escaped, spread out! Sullivan utekl, že se mají prostě to rozdělit a najít ho jasně. Kdybych mám zapomněl, že jsem slova, bez vá. No, dobrý. Teď je tady nějak pomaličku, potichoučku, snajpersky sejmout. Dobrý. Tohle co máme. Ježišmarja, ty musíš nejřít toho s tím laserem. Hele, já nechápu svoji logiku. Proč musím vždycky pálit ty, co nemají laser, ty to vůbec nemá logiku. Nejdřív musíš po laseru. No to nejde, on se tam objeví až pak. Počkej, tady. No jen se protáhněte pěkně. Laser? Jo, mám. Říkám lasery. Ty musí člověk zabít nejdřív. Dobře, myslela jsem, že jsem to nestihla, že jsem to tak úplně nevychytala. Počkej. Mám tě. Ještě tady mi běhá. No to se musí opatřit. Vylez. No já to neto. Jo, vás tam je. Tak ty lidi. Mám ho? Zná. No teď už tam asi budou muset víc, co? Ježiši. On má laser. Dobrý? Asi jo. Říkám, musíme opatrně prostě. Opatrnosti není nikdy dost. No tak taky ne. Hej? No jako halo, když jsem se trefila do hlavy, nebo asi ne? Přenek mi neříkejte, že by tady si jen tak trajdal. Počkej.
Jsem radši opatrnější, že jo, ne? Jedu. Jdeme dál. Že bych z těch zbraní měla dvakrát radost, to se říct nedá. Tady mám jenom tuto pitominu sniperskou, která je ovšem ale už prázdná. Ježišmarja. No to je lepší na blízku, to je takhle úplně na prd. To je chyba ostrostřeluče. Je. Yes. No to tu bylo lehký teda. Jenom jsem blbka se zdržela tím, že jsem nešla po laseru. A tuto zbraně mi celkem naprt, ale. Říkám, to funguje jenom na blízko. Já tohle nechci. No, granátu mě, díky. Doufám, že mi to tam nechají po videjku. Tak počkat, teď bude vlastně ještě ta hádenka. Hej. Hej. Hej, přestaňte hejovat, já jsem v pohodě a víte, my jsem tady jen z ten deník, jak se můžeme hnout. A já jenom doufám, že mě tady zase nezastaví žádná minihra, teda holivická hádanka. Pořád říkám ty minihry. Nebo to říkám až teď zase. No to je jen. Jasně, takže tohle chápu. Kotva. Kotva je prostě kotva, tu necháme být. To jsou nějaký šípy. A to má být, že prostě hroty mají směřovat nahoru, takže to evidentně otočíme. A jenom, že mě to otáčí někdy dělat takový problémy. Já počkat takhle, takhle, takhle. Jep, tohle bychom měli. Takže ty se mi tam motáš v tom. Jasně, že jsme na správném místě, nekecej mi do toho takzvané dětku. S tou knihou je to takový mýta všelijaký. Ale zkusím to tu nějak mrknout. No tak hold, ne? To by mělo být asi ono, když tak to opravíme, to se nám pak hne. Ještě přesýpací hodiny. Teď vidím, že je písek nahoře. Tady nám to nic neukazuje, takže to máme nechat. No koruna taky, bez debaty. Hatmáč u mě doleva. Jo. Mušle. Ta má být přesně opačně. Bezva. No a teď ještě pravděpodobně mám blbě tu knihu. A je to! To nebylo něco jiného, tam byla prostě chyba. Tak se zdá, že jsme zase na koni. Chytej. Tak co myslíš? Nevím, možná, že to dál nepovede. A prosím tě, počkej, kdyby to možná mohlo jít dál. Ale ne. Co to sakra bylo? Sully, podej pryč, cože? Je to pas! Sullivan, are you okay? Sullivan, jsi v pořádku? Sully! Yeah, já jsem v pohodě, zatím ještě žiju. Cítil jsem ale nařík. Hele, vrát se zpátky do knihovny. My to budeme muset obejít jinudy. A to je vždycky klasika. Tak o tady jsou nějaký dvě mrtvoly. Tady brzo budou taky. Není nějak cesta až dopředu.
Ale my jen tak dopředu zase opět nevydáme, protože já to tady, jak je tam napsáno, trezor s pokladem. Budu muset prostě nějak prozkoumat, aby jsme viděli fakt, co máme dělat před teďko, jinak bychom se fakt mohli seknout. Takže ne kombat, ani šplhání, ale zatracená nějaká pitomá hádanka, takže bezva, bude to vážně situace, takže doufám, držím palce, že to zvládneme. A zatím nazdar a uvidíme se zase příště. Next Saturday.